Svaté Kateriny Alexandrské, který postavil v roku 1491 a v roku 1500 byl vysvětěný, o čem svědčí ty konsekrační kříže, které například je tam na stěně. A je po obvodě celého kostela, je jich dokopy 12. Je to jednoloďový neskoro gotický kostel, který má sieťovou hvězdicovou klembu a plynule prechádza do presbytéria a nie je oddělený víťazným oblúkom. Klemba je ukončená už nějakou figurálnou konzolou. Tu vzadu jsou to významně obvětili a šťavnice a tam vpredu jsou to anjeli, kteří drží věci symbolizující Ježíšovo umučení. Tu se nachádza socha svätej Anny a malé Panny Márie a tu je socha od majstra MS z roku 1506 a je to socha Madony, ale celé jméno toho majstra nepoznáme, iba jeho iniciály. Kostol má po bokoch 5 kaplněk, které služili na súkromné bohoslužby a teraz můžeme jít do jedné z nich. Tu se nachádza svätý Vimli a svätá Alžbeta a tato kaplnka je zasvětěna Pietě. Za svätá Trojica a kaplnka je zasvětěna Božskému srdcu Ježišovu a ještě se tu nachádza jedna podobí za Pražskou jezuitku. A na altér se nachádza svätý Šebastián a Juda Tadeáš a na vitráži je znázorněné Krstování Panny Márie a je tu obraz z Palestiny.